Jmenuji se Petr Adámek, jsem absolventem historicky prvního Multicolor Pilot License výcviku v České republice. Svůj výcvik jsem začal na podzim roku 2013 a po 18 měsících už usedám na prvou sedačku Airbusu 319 na pravidelných linkách Czech Airlines. Splnil se mi tím můj životní sen stát se dopravním pilotem. Pokud máte stejný cíl jako já, dovoluji si vás pozvat na MPL Career Day do Czech Aviation Training Center na pražské Rovinské letiště 30. srpna 2015. Dozvíte se zde vše, co by vás mohlo o tomto výcviku zajímat a těším se s vámi na osobní setkání.